Já už si s tím nějak jako poradím, že jo? Abych to dal do pořádku po tady tomhle člověku. Zdarec všem, slíbil jsem video o tom, jak vaří Einhell s trubičkovým drátem. Uvidím, jak to natočím, jak se to povede a nepovede. Uvidíte sami. Snad to aspoň trochu vyjde. Takže jdeme na to. Zapnu si to a pravdě zkusím. Tuším, že to je nějaká 1,5. Schválně to změřím, jsou to takový kousky, moc toho nemám. A takovýhle blbnutí. Takže zkusíme takovouhle potvoru. A je to nějaká trojka. Oby trojka. 2,5. 2,5. No. 2,6. Řekněme. Takže tímhle tím začneme tady ty materiály. Snad se to nějak povede. No, já ho nemám, ten další. Další právě nemám. Takže takhle, zase to neuvidím pro jistotu. Mám si to takto. Někde tady máme kuplárium. Kupičku dolů. Kupičku. Rukavičku. Nevím, jak to bude s nastavením. Jak to bude fungovat. No i započínemeš housenicí. Potvora. Zohlínku, ne? Dobíček přidáme na posunu. Tak, co se netrafil, zabudováno, lehce jest. To se mi odraje ocelák. Takže malé body, nevím, jak to bude vidět. A teď to celý převařím na prasáka, na větší proud. Zvedneme posun.
Opensuje kartonožka. Takže, tohle hodíme ven. To teplé. Jak je to vidět, nevím opět. Nevidím moc do kamery. Žádný zázrak to není. Ale funguje to. Mám tady silnější matroš. To pásovinka. Pásovinka nějakej. CCA. Kde jsme ti dali? Vyšší šupliro. To to možný? Tady je. Takže tohle to máme. Nějaká šestka je to, jo? Kličky. Kličky. Tak. To si takhle cvaknu. Pojď k sobě. Takhle. Dáme si větší braut. To jsou pořádné. A máme tady. Jídlo. Teď je tam 145 amper. Tak uvidíme. Ještě posuv přidám. No, chudem, vařím to úplně na pupo, jo? Takže zabudováno je. Vaříme dál. Tak. Je to asi takhle nějak. Takhle to je hovno vidět. Takhle. Mám tady tu první, co se vařila. Je, výsledek je zhruba takovejhle. To se má kulička. Což je nevýhoda. A pravděpodobně nepůjdou tady tyhle ty ani dobře dolů. Nejdou samozřejmě. Na druhou stranu, když se to člověk podívá, tak to až taková hrůza není, jak jsem si myslel, že to bude samej důlek a hrbatý to bude a kdo ví co. Takže, to byl větší matroš a teď jsem si tady nachystal jenom tak natáhnutí. Jenom na takovou lehkou zkoušku, kousek, tohle je ozink, měla by to být 0,8. Dokonce ještě slabší. No. Si dobře vidím, a tak je to jednička, není to 0,8, je to jednička. Ale i tak, slabší tady plech asi určitě nemám. Takže to zkusím. Takže vrátím to na nejvíc. Tak, jenom drobně posuv. A uvidíme, co to zrobí. Ale... Pohrávnu. Nikdy jsem tak dlouho netočil nic a nikoho.
Skrovený magnet. Takže bordel nám dělá magnet. Je moc blízko. No, mohl bych to udělat takhle, že jo, na prasáka. Já musím to chytnout pozorem. Čo se třepuje, drahý pes? No, tohle se moc nepovedlo. To je takovej zaprskanec těžkej. Ale zkusíme tohle. Tak, takhle se to chová takhle. A když udělám toto, ještě přidám. No vaště, vařím jedničku, jo? Těch malých si to moc nechce. Tady ty ubohý návarky, co já tady dělám. To se mi nelíbí. No moc se tomu nechce teda. Teďka uvidíme, co to udělá s tím bodováním. Tady. A? To už se mi líbí víc. To už se mi líbí víc. Tak na té jedničce se to vůbec nedařilo a před kvůli magnetu. A já pořád nemůžu na ní vychytat správné nastavení. Už asi jo, je to lepší. Ale je to spíš na to bodování. No. Body by šly teďka už, aspoň jak je to vidět tady, otočím to a je průvar, jo, takže tady asi jo, na takový plpátkování to asi bude fungovat a my se teďka podíváme na ten předchozí, na tu šestku, zakuličkovaný to je, pak udělám ještě, nebo teďka udělám ještě jeden, z druhé strany návar, na jiných hodnotách. Respektive na podobných hodnotách. Dobře, dáme max 160 nebo kolik to má amper. Osub jako kráva. Si to. A uvidíme, jak nám to pomůže od kuliček. To už se mi líbí víc. Zkusím ještě přidat posuv. Teče dovnitř. Udělám návar. To teplé. Nechám to skládnout. A ještě teda to, co já teda neumím, ještě zatím pořádně. A udělám tady, tohle je šterka. Pětka. Tak je zkusím ťapnout k sobě.
No, ale stáhnu si to. Protože já to tady nevidím kvůli tomu světlu, tak to musím udělat takhle. Tak tohle se mi nepovedlo. A pevnost svaru? Nulová. Je to proprskaný. Je to proprskaný asi z toho důvodu, že prostě ten rád vynechává a nevím proč. Stáhnu si proud ještě. Kdybych mohl taky s tou rukou jít plynuleš. To je právě ono, to chová jak elektroda. To by byla. Uličkuje, vaří, nevaří, ale už je v řiti zatím. Já na to nevidím. Tady dělám stín pěkně. Jsem slepý, kurva, slepý jsem. Je z toho chlástu. To byl taky nápad smařovat bez brýlí. Teď jsem na vrchu, ale dobrý. Ale jakoby dobrý. I když to není dobrý, že jo. Konec je uprsklej. Celý je to hnusný. Nicméně. Vaří to. No. No to jsme dojeli opravdu daleko. To je docela vysoké. Na tu hruzu vařit to vaří. Seženeme flašku na celočko. Za rozumné peníze. A pak bude další video. Takže co k tomu dodat? Furt to propálí. Vůbec to není hezky. Tohle to drát se mi přerušoval sám. Prostě asi není kvalita kdo ví jaká. Chvilku jede plynule a pak proprskne a nejede. Takže flexa se tady nahodí. Aspoň tady ten jeden svár vezmu flexou. Nebo teda tady tím ocelákem ve flexe. Nicméně ty flexky to je strašný. Ty nejsou nějak dobré. Vyměň rukavičku, to pálí. Teplé. Takže takovejhle sváronávar
s množstvím kuliček se povedlo, no. Já vím, že jsem to chválil trochu víc posledně, jak jsem byl nadšený, ale ono to ještě pro mě taky znamená trochu víc vychytat proudy a posuv. Takže za chvilku a za chvilku. Za chvilku se to naučím. Člověk, jak je zvyklý na elektrodu, tak je to trošku jinak. Sami posuďte, uvidíte. Takže lehká dotáčka. Trafo je z 90. 2,5 elektroda z Lidlu, 80 amper. Začátek má nerada, blbě začíná vařit. Ten konec už je asi lepší, že? To bylo tak hodně rychle narychlo, už je mě zima jak psovi. Tak zatím, zarec. Tak jste viděli, slyšeli, možná teda, jak to vypadá. Žádný zázrak to není. Ale funguje to. Funguje to do této míry, že to udělá takovouhle housenici. Ještě opravdu je to teplý. Au, to teplé. Housenici. S kuličkama. Takže. Vařit to vaří, a taky vařím, spíš nevařím, ale ono to půjde. A když bude celočko, bude to ještě lepší. Tak se všichni mějte a zdarec. Takhle je to.